Já se úplně smažím v těch džínách, ani jsem si kratě se nevzala na ty. Tak jako kde asi? To jo, tak to je úplně jasný, že jo. Rozhodně. No i když pravda, že jako my jsme na tom asi dost podobně, protože tam vždycky vybuchne bomba, tyjo, když se někde ubytujeme. Nikdo nesmí chodit nám na pokoj. No, tak to očekáči. To, no hele, jako nevím. Jako, tak protože ty jo, to jednou nevysušíš a pak už to prostě nejde, jako. No, pak konec. Už to prostě nedostaneš, no, ten já s tím pak musím dealovat, jo. Ale taky smrděj boty, taky, nejsem v tom sama, fakt ne. Asi já. Já si myslím, že Káča chodí dřív spát, protože... Jsem zodpovědnější. No. Za ty léta já už spánek nepotřebuju. Tak jsem se naspala dost. Rozhodně já. Já nechrápu. Já chrápu. A ale jenom, když neslyším, si dám pár drinků, takže... jo. Takže to asi jedno. Káča to bude. Asi já. To je aspoň, že vyhrávám tady tuhle skupinu. Tě. Asi já. To vidíš, to jo. A jsme u toho. To já nevím. Těžko říct, ale asi já. Těžko půjdem říct. Já toho sežeru hodně. Já toho taky sežeru hodně. Co teďka v téhle chvíli opravdu nevím. Si myslím, že to bude dost podobný asi. Jako, asi jo. Já jsem taková teď víc vyklidněnější, bych řekla. Nebo že to tak jako já moc to nějak neberu. Já to mrvím, tyjo, takže si myslím, že možná i já. No. Já si myslím, že obě úplně stejně. Musím se přiznat, že to budu já, ty vo. No jako, no, já taky, jo. Ale umím padat. No, ale moc dobře. Ty jsi odjela víc jíst teďka než já. Ale Šára době. Jako občas mývá tady to parání, teď letický dny. Žádná? To si možná. Já neližuju. Ne? Já jsem stála na lyžích asi před 4 rokama naposled a to jsem ani nesjela sezovku skoro, takže těžko říct. Já už taky ani nevím. Od 12 let asi já jsem nestála na lyžích. já jsem měla třeba 2 vztahy. Já jsem měla taky 2. No vidíš, takže jsme tady takzvaně. Takže stejný. Tak protože má víc zkušeností, že jo? Je to tak. Jasný. Všechno ve zkušenostech. Káče tam dospěje. Pomáhá, dej to, musím říct. Trénuje dobře. Snaží se. Mám dobrýho kouče vedle sebe. Přesně tak.